As our world gets smaller, and what happens somewhere else hits closer and closer to home. There's so much the world wants to know. We don't know a lot of things. There's a lot of questions out there. People very insecure. It's not enough to know we're interconnected. We have to understand how and collaborate to build a better future. Your answers matter more than ever. Thank you for your vital work. Hezké dopoledne, dámy a pánové. Prostřednictvím internetu a vašich monitorů vás vítám na 29. ročníku odborné konference GIS-ESRI v České republice, která ale díky koronaviru bude trochu netradiční, bude virtuální. Přesto věřím, že se vám bude konference líbit a že bude pro vás zajímavá. Věřím tomu mimo jiné proto, že od chvíle našeho rozhodnutí změnit formát konference celý náš tým pracoval velmi intenzivně na tom, aby konference pro vás byla přínosná. Jmenuji se Petr Seidl a mám tu čest tuto konferenci zahájit a provést vás dopoledním programem. Ze všeho nejdříve bych vám ale chtěl poděkovat, že se přihlásili, zaregistrovali a že se přihlásili do našeho virtuálního studia, které jsme ve spolupráci s AV Media postavili v naší firmě. Naše planeta je nemocná, jak už naznačilo úvodní video, a není to jenom koronavirovou epidemií. Zvládnutí této epidemie je ale momentálně priorita číslo 1. Mnozí se dostávají do nelehkých situací. Možná, že my, co můžeme pracovat na dálku přes internet z domova, si to tolik ani neuvědomujeme. Ale tato doba je skutečně složitá. Velmi často dostávám různé telefonáty od známých, kteří schánějí práci. Je to velice těžké pro matky s dětmi a ve své podstatě je to těžké pro nás všechny. Proto mi dovolte, abych hned na úvod poděkoval všem svým kolegům, kteří
kteří v nelehkých podmínkách dělali maximum pro to, aby se tato akce mohla konat. Chtěl bych také poděkovat všem našim uživatelům, kteří se zapojili do pomoci se zvládnutím epidemie. Chci poděkovat samozřejmě i všem našim uživatelům za jejich vynikající práci a vůbec všem za rozvoj oboru geografických informačních systémů v naší republice. Ač virtuální, tak smysl konference se nezměnil. Je to stále to, abychom vám předali maximum věrohodných a důležitých informací. Chceme prezentovat práci našich uživatelů a chceme se také navzájem inspirovat. Nejsem odpůrcem digitální komunikace, dokonce ji mnohdy prosazuji. Ale má přece jenom své určité nevýhody, určitá svá omezení. Důležitým atributem našich konferencí je osobní setkávání. To nám v letošním roce koronavirus vzal. Nemůžeme se setkat na stáncích technické podpory, na stáncích našich partnerů, nemůžeme spolu trávit kávové přestávky a hlavně nám asi bude chybět náš společný raut. Proto už doufám nyní, že příští rok bude vše v pořádku a že se opět sejdeme na našem tradičním večeru. Má to ale přece jenom nějakou výhodu. S kávou nemusíte totiž čekat na kávovou přestávku. Registrováno bylo přes 1100 účastníků z více jak 300 organizací. Zastupujete celou řadu oborů. Jsou mezi vámi archeologové, geografové, geodeti, hydrologové, lesáci, územní plánovači. Je fascinující, jakou škálu oborů tato konference zastupuje. Ač smysl konference se nezměnil, tak samozřejmě schéma bude trošku jiné. Budou to 4 živě vysílané bloky, dnes dopoledne hlavní sekce, odpoledne bude veřejná zpráva, včetně kulatého stolu, zítra bude technologická sekce a odpoledne sekce utilitní. V průběhu listopadu pro účastníky této konference proběhne naživo několik workshopů, poslední bude 1. prosince, a během dneška vám budou zpřístupněny také přednášky našich uživatelů a partnerů. Také během dneška bude otevřena přehlídka map a aplikací a ti z vás, co jste se přihlásili včas, tak jste měli dostat i domů nebo do svých kanceláří konferenční materiály. COVID-19 nás během chvíle prakticky poslal z našich kanceláří domů. COVID-19 nám nastavil zrcadlo, jak dalece jsme postoupili v digitální transformaci společnosti. Musím se přiznat, že si velice často kladu otázku, jakým způsobem jsme se dostali do tohoto stavu. Co to znamená digitální transformace? Hovoří se o průmyslu 4.0, hovoří se o společnosti 4.0. Kladu si řadu otázek a já věřím, že ty též otázky si kladete vy. A já na ně nemám mnohdy ani odpověď. Proto jsem požádal a pozvali jsme do naší konference českého kybernetika a informatika, velkého odborníka, profesora Vladimíra Maříka. Pan profesor Mařík se věnuje problematice umělé inteligence, strojového učení a robotiky v oblasti průmyslu a biomedicíny. Byl vedoucím kolektivu, který pro Českou republiku zpracoval dokument Průmysl 4.0 a je taky zakladatelem Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky, kde byl také prvním jeho ředitelem, dnes je tam vědeckým ředitelem a je také předsedou představenstva společnosti Certicon. Takže já bych teďkon přivítal pana profesora Maříka. Pane profesore. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás všechny. Jsem rád, že se scházíme při této příležitosti, při příležitosti již tradiční konference ARGDA.
Pane profesore, děkuji mnohokrát. Já bych vám nejprve ale rád poděkoval za vaši knihu, kterou jste mi věnoval, která se jmenuje 70 let podivné vědy. Vy jste studoval technickou kybernetiku přibližně ve stejné době, jako jsem ji studoval já, byť na úplně jiné fakultě, ale pravděpodobně jsme studovali ze stejných knih od stejných autorů. Ta kniha se jmenuje 70 let podivné vědy. Já si vzpomínám na to, že když jsem nastoupil na vysokou školu, tak nám vedoucí učitel ročníku jako snad první větu řekl, že jsme se rozhodli studovat buržoázní pavědu. Já jsem měl takový trochu pocit, že teda začínám studovat vysokou školu, kde budou vychovávat budoucí disidenty, protože to skutečně znělo strašidelně. O Norbertu Wienerovi jako zakladateli kybernetiky se tehdy moc nehovořilo a přitom já mám takový pocit, že tehdy to všechno začalo. Možná se mýlím, jaký je na to váš názor? Určitě, právě ta kniha Wienerova kybernetika, která má dneska 71 let, zahájila celou tu éru, kdy člověk začíná spolupracovat s počítačem. A v podstatě ty hlavní dva pojmy Wienera, což je systém a zpětná vazba, do dneška jsou klíčovými pojmy toho, co děláme, ať je to ve společnosti nebo v průmyslu 4.0, ať je to v umělé inteligenci, ať je to v automatickém řízení, protože pracujeme se systémy dat a s učením hledáme zpětnou vazbu. Čili Wiener má nesmírné zásluhy na tom, jak se rozvíjí spolupráce člověka a počítače a využívání počítačů i dnes. Takže nám pravděpodobně povíte, jakým způsobem jsme se do tohoto stavu dostali od toho začátku a co můžeme možná čekat do budoucnosti. Jestli dovolíte, tak já bych začal se svojí prezentací, kterou jsem nazval Cesta ke společnosti 4.0. Prosil bych slajdy, jestli můžete dát. 4.0 je velmi populární, že jo? Protože o tom hovoříme posledních 5 let intenzivně. A další slajd. Domnívám se, že bychom měli si říct, co to je ta 4.0, jak vznikla 4.0. No, zde je ten klasický obrázek. První technologická revoluce byla způsobena párou. Druhá průmyslová revoluce elektřinou. V 70. 80. letech minulého století jsme prošli třetí průmyslovou revolucí, kdy byly nasazeny jednotlivé počítače, jednotliví roboti. No a dneska jsme v té čtvrté průmyslové revoluci, kdy všechna tato zařízení jsou navzájem prosíťována, navzájem mohou spolu komunikovat, vyjednávat a to je ten průlom prosíťování výrobních a dalších zařízení. Klíčové vize průmyslu 4.0, které vycházejí z koncepce profesora Wallstra, on ji prezentoval v roce 2013 teprve, spočívá v tom, že dnes jsme schopni počítačem propojit ve výrobě výrobní stroje, ale nejen ty, také opracovávané produkty, polotovary, všechny osoby, oddělení, subsystémy, které jsou do výrobního procesu zapojeny. A to tak, že každý element, to jest každý výrobní stroj, ale také každý rozdělaný výrobek, nedodělaný produkt, hotový produkt, každá osoba, každé oddělení je reprezentováno ve virtuálním prostoru, virtuálním dvojníkem. Čili my vlastně nad tou reálnou výrobní jednotkou vytváříme virtuální inteligentní distribuovanou síť nejrůznorodějších entit a tyto jednotlivé subsystémy ve fyzickém světě spolupracují spolu, v tom virtuálním světě spolu komunikují, vyjednávají, hledají optimální řešení. To znamená, že každý prvek, který vstupuje do výrobního procesu, každý fyzický prvek, má svého virtuálního dvojníka a tyto virtuální dvojčata spolu navzájem komunikují, dohadují, řeší, optimalizují a potom dávají zpět pokyny do fyzického prostoru, jak se má vyrábět. Čili dochází k propojení toho klasického internetu služeb,
který znáte, jako když kupujete lístky do kina, s internetem věcí, to je internet, který je přímo napojen na ty točivé stroje, čidla, brusky a tak dále. A propojuje se tak svět fyzický se světem virtuální. Hovoříme, že vzniká kyberneticko-fyzický prostor, kde už se jenom velmi obtížně hledá hranice mezi reálnem a virtuálem. Virtuálem a ta hranice se může i posouvat. Čili máme svět fyzický, máme svět virtuálních dvojčat a k tomu přistupuje třetí velmi důležitý svět, to je svět sociální. Protože touto zásadní změnou ve výrobním procesu jsou ovlivňováni dělníci v procesu, fungují jinak při komunikaci se stroji, mění se jejich kvalifikace, protože mnozí se musí překvalifikovat a změnit svoji pozici, ale ti lidé vystupují i v pozici konzumentů výrobků, čili chovají se jinak při objednávání výrobků, při například tím onlineovým objednávání nových aut, bot, šatů a tak dále. Lidé teda také vstupují do té sítě prostřednictvím specializovaných rozhraní, ať jsou to tablety, ať jsou to počítače, ale čím dál tím víc je to založeno na virtuální nebo rozšířené realitě a lidé se chovají jako další autonomní entity, které jsou v celé té síti zapojeny. Klíčové vize té čtvrté průmyslové revoluce teda vycházejí z toho, že dochází k totálnímu prosíťování autonomních jednotek, kde každý může komunikovat s každým a dokonce, když se to domyslí do důsledku, může dojít k decentralizaci. My už nepotřebujeme na první pohled žádnou centrální jednotku, protože stroje se dohodnou z výrobky, kde nejlépe vyvrtá díru, jak se tam nejlevněji a nejrychleji dostane a tak dále. Nicméně zůstává tady jedno klíčové paradigma, se kterým se stále setkáváme i ve společnosti. Horizontální komunikace, čili vyjednávání mezi autonomními prvky v podobě peer-to-peer, je v určitém rozporu s řízením, klasickým vertikálním řízením, protože ať mezi sebou dojednávají ty elementy, jak chtějí, tak někdo musí přijít a rozhodnout, uděláme to takto. A to tady zůstává ta funkce rozhodovací v rukách vertikálního řízení. Čili je tu určitý rozpor mezi tím, že se dojednává poměrně ploše, čili každý s každým se může dohodnout a najít optimální řešení, ale pak musí přijít ta hierarchická struktura, která rozhodne, co se skutečně udělá. A tady je potřeba najít rovnováhu. Ty rovnovážné stavy, ale v takovém složitém systému, kde se trošku ztrácí role centrálního elementu, mohou být nestabilní. Chování systému může být nepredikovatelné, emergentní, čili náhodné, nečekané. A pak je velmi těžké takovému složitému systému porozumět, analyzovat ho, dokonce je jenom specifikovat je těžké. Ukazuje se, že jedinou cestou, jak prokazovat stabilitu složitého systému, ve kterém je umožněna široká virtualizace, je modelování a simulace. Proto modelování a simulace budou hrát v budoucnu velmi důležitou roli. Já bych chtěl připomenout tento obrázek znova, na tomto obrázku znova to klíčové, co nám přináší vlastně ta čtvrtá průmyslová revoluce. My máme fyzický svět. Vedle něj jsme si vytvořili svět virtuální a teď na člověka a na jeho svět, ve kterém žijem, působí nejen ta příroda, svět fyzické výroby, ale taky ten svět virtuální. A ten svět virtuální, jak ukážu za chvíli, už mnohdy začíná žít svým životem a skutečně jeho vliv na sociální život, na to, co si lidé myslí, jak se chovají, jak uvažují, začíná být čím dál tím větší. A je otázkou, zdali je vždy správný. A o tom budeme trošinku hovořit dál. V obecné síti
Můžou být zapojeny autonomní jednotky nejrůznějšího typu. Můžou to být lidé se svými tablety, mobily. Můžou to být nejrůznější samostatné autonomní systémy jako auto, lednička, pračka, žehlička. Mimochodem očekává se, že za 5 let jich bude v síti světové 25 miliard. Ale můžou to být také softwarové záležitosti jako datové sklady, cloudy, GISy, weby. To všecko může být zapojeno v té komunikační síti. A každý tu může komunikovat s každým. To znamená, že datový sklad si může například vyžadovat nějakou informaci z ledničky a zase uživatel z mobilu může kontaktovat GIS nebo cloud a získávat informaci tam odsud a můžou spolu dokonce komunikovat a vyjednávat optimální přístup nebo optimální řešení. Čili každý může komunikovat s každým, každý element může mít svého virtuálního dvojníka, ale pozor, nebo i dvojníků více, a to se děje v sociálních sítích, kdy je člověk zapojen ve více aplikací. A celkově internetovou sítí protéká každým dnem více a větší množství dat, čili obrovské množství dat. Ta data jsou důležitá, jsou zdrojem, ale ještě důležitější jsou znalosti, které z těch dat můžeme získat. Ze znalostí sestavujeme algoritmy a soubor algoritmů tvoří know-how. Čili nám jde o data především z důvodu, abychom měli základní zdroj, z nich můžeme získávat znalosti, z nich budujeme algoritmy a pak stavíme know-how a to je důležité pro každý podnik. Samozřejmě sítě na stejném principu, jako byly v průmyslu, se objevují i mimo průmysl. Internet pro běžné užití občanů, na něm se objevují ty sociální sítě. V energetice se, prosím vás, začíná budovat vedle té klasické hierarchické silové sítě také informatická, která už je poplatná té virtualizaci ve smyslu 4. průmyslové revoluci. Určitě jste slyšeli o chytrých městech, která nelze řešit jinak, než jako systém mnoha dvojníků, kteří spolu komunikují v dopravě, v řízení státu, všude začínají vznikat informační sítě na bázi virtuálních obrazů reálného světa, tak jak si to představuje průmysl 4.0. Důležitým teoretickým nástrojem i nástrojem filozofickým a nástrojem, který pomáhá metodologicky zvládat všechny ty složitosti, jsou systémy agentní. Jaký je rozdíl mezi dvojčetem nebo softwarovým dvojníkem reálného elementu a agentem? Agent samozřejmě obsahuje všechnu informaci stejně jako dvojník. Komunikuje s jinými stejně jako dvojník. Ale pozor, agenti jsou schopni se dohadovat podle standardních dohadovacích mechanismů, které mají k dispozici, ale zejména sdílejí globální cíl, čili skupina dvojníků, který sdílejí cíl a mají společné nástroje pro komunikaci, vyjednávání a hledání optimálního řešení, se nazývají agentní systém. Takovéto agentní systémy jsou dobře formalizovatelné. Navíc často agentní systémy potřebují pracovat s větším množstvím informace, než sami obsahují, čili vznikají samostatní agenti obsahující znalosti nebo know-how, my tomu říkáme semantickou informaci a to je velmi důležité. Agentní systém je tedy obecný model komplexního systému jako systému vzájemně síťově komunikujících autonomních entit. V moderní terminologii se říká, že to je nástroj pro reprezentaci architektury složitých souvislostí mezi jednotlivými prvky, které vstupují do složitého systému. V oblasti internetové revoluce jsou 3 klíčové úrovně technologické. Základní je digitalizace. Často spojují lidé digitalizaci se 4. průmyslovou revolucí. Tak to není. Digitalizace je předpoklad pro tuto revoluci a v podstatě je to internet, rychlý internet, různé sítě i 3D tisk.
Virtualizace, to je ten kybernetický princip, kdy vlastně z toho fyzického prostoru vytváří dvojníky, agenty. A pak, prosím vás, a dneska se ve výzkumu dostáváme do té třetí fáze, optimalizace a učení ze zkušeností. Tady to začíná být zajímavý. Začíná být zajímavý, co se naučíme z těch dat, co se naučíme z té komunikace a jak zoptimalizujeme chování celého toho systému v důsledku vlastně znalostí získaných z provozu a z těch dat. No a objevuje se tu disciplína, která je často citovaná, umělá inteligence. Dosud je to vědní disciplína s velmi nejasnými břehy, zařazuje se do ní kde co. Obecně lze říct, že to je disciplína, která svými metodami přispívá k řešení tam, kde bychom chtěli, aby se stroje podobaly v kvalitě rozhodování člověku. Začínáme definovat inteligenci po mnoha letech, kdy o umělé inteligenci hovoříme. Je to schopnost řešit složité úlohy efektivně a učit se z vlastní zkušenosti. Jenom bych tady chtěl podtrhnout, že všechny algoritmy umělé inteligence, které dnes máme a slyšíte v reklamách televize s umělou inteligencí, pračka s umělou inteligencí, auto s umělou inteligencí, to jsou všechno metody a techniky pevně naprogramované. Jsou to prostě nějaké optimalizační algoritmy, nějaká logika, kterou tam dodal člověk, která simuluje nebo emuluje inteligentní chování toho zařízení. To zařízení samo o sobě inteligenci nemá, nevznikla v něm. To všechno je do něj natlačeno v podobě algoritmů, optimalizačních algoritmů, který vytvořil člověk. Často slyšíte o obecné umělé inteligenci nebo superinteligence. Píšou se knihy, Bostrom napsal, Kaku napsal zajímavou knihu o jakýchsi mystických entitách, které vstoupí do strojů, které vstoupí do našich sítí a začnou zázračně inteligentně řídit naší společnost. Takováto superinteligence nikdy nepřijde. My budeme čím dál tím, protože nemá důvod, odkud kde by se vzala. My budeme stále vybavováni lepšími procesory, lepšími algoritmy, lepšími modely, lepšími samoučícími se algoritmy, ale nikdy nepřijde to, že by stroj ovládl člověka, tak jak si to představoval Kurzweil. Strojům totiž chybí vědomí, strojům chybí emoce. A ukazuje se, že v anorganické hmotě ve křemíku nikdy vědomí nastat nemůže. Čili neodpoutávejme pozornost od reálnějších problémů našeho světa čekáním na superinteligenci. Ta nepřijde. Pojďme se podívat, jaké jsou skutečné dopady technologické revoluce. Tak především všechny vazby, komunikační vazby, transportní vazby jsou čím dál tím složitější. Složitost společenských systémů roste a v podstatě řídit je můžeme pouze tehdy, když máme k dispozici znalosti a know-how. Velkým problémem je, že ty složité systémy se mohou sami od sebe prostě zhroutit. Ta složitost je tak velká, že vede ke zhroucení. Co je důležitý poznatek, že složité systémy se před kolapsem zacyklí. To lze detekovat. A lze redukovat komunikační kanály, filtrovat informaci tak, aby jsme zabránili tomu zablokování a kolapsu. Čili existují matematické metody, které jsou schopny odhalit, že se systém blíží ke kolapsu. To platí i pro společenský systém, rád o tom vypráví pan profesor Bárta. Telepráce, teleřízení, telemedicína. Internet se ukázal jako spolehlivý. Víte, že pracujeme mnozí z nás domova celé měsíce. Po třech měsících je ale viditelný a prokazatelný dopad na sociální svět, včetně psychologických dopadů, narušení integrity týmu. Nutno hledat rovnováhu. Čili to je další dopad. Třetí. Internet nám umožňuje decentralizovat rozhodování, decentralizovat moc a řadu věcí řešit přímo regionálně. Ať je to výroba, spotřeba elektrické energie, ať je to doprava, ať je to společenský život v regionu. Čili my můžeme řízení díky internetu posouvat směrem dolů, směrem ke zdrojům, k uživatelům,
Tím všechno optimalizujeme, snižujeme spotřebu transportu, energie, času. Má to velký význam pro zvýšení kvality života a co je důležité, procesy deglobalizace výroby už nastávají, vrací se řada výrob do Česka, vrací se řada výrob do regionů, vracíme se zpět blíž k místům spotřeby. Pojďme dál. Čtvrtým takovým dopadem je fragmentace společnosti, bohužel na skupiny s rozdílnými, často protichůdnými zájmy. To je podporováno sociálními sítěmi. Sociální síť si představte jako síť, která má jenom jeden nebo dva vstupy do zbytku sítě, takzvaný most. Na něm sedí člověk, často demagog, který celou tu síť ovlivňuje a lidé uvnitř sítě už nepřemýšlejí nad tím, co ten demagog říká, ale opakují věci po něm. Čili vzniká bublina, vzniká velké nebezpečí manipulace a ukazuje se, že fragmentace systému vyžaduje vyšší objem vzájemné komunikace a má daleko k optimaci globální. Dál prosím vás, dopadem technologické revoluce je, že nám roste životní úroveň, roste blahobyt. Lidé se nechtějí angažovat, chybějí lídři, chybějí vize, chybějí hodnoty. Lidé už začínají, prostě už nechtějí ani kriticky posuzovat informace, rozhodovat, nést odpovědnost, postrádáme kritické myšlení. Chybí hodnoty, chybí autority, jakmile jsou autority, hned je někam zatlačíme a ukazuje se, že pokud vzniknou takovéto bubliny, které nezdílejí globální cíle, tak můžeme dojít k řešení, které je neřešitelné nebo neakceptovatelné. Já bych tady doporučil knihu Niala Fergusona Věž a náměstí, který ukazuje na rozpor hierarchické funkční struktury a ploché komunikační struktury. Říká, že vždycky tu byl stát jako jakási věž, pyramida. A potom náměstí, kde lidé různě pomlouvali, předávali si informace a tak dále. Nicméně dneska na těch náměstích vede to k tomu, že se vytvářejí uzavřené komunity, které podléhají často dezinformaci, snaží se lomcovat věží vládnoucí či omezovat její vliv, ale i na tom náměstí chybějí vůdci a chybí společný cíl, čili všichni se naštvávají proti sobě, bojují spolu, perou se na náměstí. No a samozřejmě blahobyt a pasivita vytvářejí pseudodemokratický prostor k pokusům o vyspravování věže prostřednictvím pseudovůdců, kteří nemají žádný vize. To je velké nebezpečí a toho si musíme být vědomi. Co jsme zjistili v průběhu koronakrize? Od toho i po zisku je posun myšlení také směrem k bezpečnosti a odolnosti. Odolnost společnosti, dosud resilience, dosud jsme tomu nevěnovali žádnou větší pozornost a teď nám to ukazuje, že budeme muset investovat do příprav na krizi, která může znova přijít. Měli bychom budovat plány pro zabezpečení aspoň dílčí soběstačnosti, úplná je asi nesmysl, ale větší soběstačnosti třeba v těch pomůckách. A měli bychom mít nejen dostatek hmotných, ale zejména nehmotných rezerv. To je to know-how, algoritmy, výrobní plány, co dělat, když nastane krizová situace. A musí se také dopředu nastavit jasná pravidla pro ochranu soukromí, protože požadavky státu v té krizi jsou větší a budeme muset kus toho soukromí ve prospěch odolnosti společnosti dát. No a teď jsem u posledního slajdu, doufám, že mi ho tam vložíte. Co přijde po té čtvrté průmyslové revoluci, která pořád ještě chce vyrábět víc, rychleji, levněji, intenzivněji? No, budeme směřovat k udržitelnému rozvoji, to znamená redukovat výrobu na tu míru, kterou potřebujeme, omezovat nadprodukci, tedy energií. Hlavním problémem totiž budou omezené zdroje, ta výroba nemůže růst pořád do nebe. Ať již jsou to zdroje lidské, energetické, velkým problémem bude voda. No a my budeme vlastně směřovat ke společnosti, která bude vyrábět právě to, co potřebujeme, nic nadbytečného. A tam začneme šetřit i tu planetu a začneme být spokojeni, že máme to, co potřebujeme a nemáme starosti s tím, co je navíc. Tak tolik na úvod. Děkuji. Pane profesore, já vám moc děkuji. Musím se omluvit
Účastníkům i vám, že jsme na tuto přednášku vaši vymezili poměrně krátký čas, což mě velice teď mrzí. Vy jste posílil můj optimismus v tom slova technologickém slova smyslu, kdy jsem už po té vysoké škole té technologii a tomu rozvoji velice věřil. Zároveň jste posílil můj pesimismus, co se týče sociálních důsledků. A já se snažím tohleto téma velice studovat a rozvíjet a proto také diskutuji občas s panem profesorem Bártou a s dalšími. Takže budu velice rád, pokud byste někdy přijal další pozvání, možná na nějaký kulatý stůl nebo něco delšího, protože vy mluvíte o tématech, o kterých my v tom geografickém informačním systému mluvíme už léta, například udržitelný rozvoj a tak dále. Mluvíme o chytrých městech, tady si myslím, že si se o nich hodně mluvíme, ale ještě stále vidím málo aplikací. Říkal jsem na začátku, že nás v podstatě během noci, během jednoho dne jsme se přesunuli z kanceláří do našich domovů a my jsme skutečně jako firma byli schopni 80-90% činností převést domů. To, co mě trošku překvapilo, je stav našeho e-governmentu. No, překvapilo, já jsem to věděl svým způsobem, ale myslel jsem si, že bude větší tlak na to, aby se ten e-government zlepšil. Máte na to nějaký názor, jak stavuje e-government v České republice? No, já se domnívám, že není v tom stavu, ve kterém bych ho očekával. Určité kroky byly udělané, ale pořád tu máme na scéně desítky nejrůznějších navzájem nepropojených systémů. Neprovedli jsme někde ani tu digitalizaci. A myslím si, že nás čeká ještě opravdu hodně práce. On totiž ten e-government začne být také zajímavý, až se dostane k té vyšší technologické úrovni, k té umělé inteligenci, která bude umět vyhledávat data, propojovat je a vytvářet nějaké smysluplné celky. No od toho jsme opravdu ještě hodně daleko. Takže já věřím, že programu Country for the Future bude dostatek prostředků na to, aby se to posunulo. Jak je to špatné, zejména ve zdravotnictví, jsme viděli v průběhu té krize koronavirové, kdy v podstatě tam ty jednotlivé systémy, které jsou k dispozici, z těch či o něch důvodů často úmyslně nespolupracují a nejsou si schopny předávat data. Myslím si, že ta krize nám ukázala, že softwaru ve zdravotnictví a e-governmentu ve zdravotnictví budeme muset věnovat zvýšenou pozornost, neboť je to důležitější než kdekoliv jinde. Opět s váma musím souhlasit. Máte na to stejný názor jako já. My ještě o tom e-zdravotnictví budeme tady dneska hovořit, o tom, jakým způsobem jsme v COVID-19 využívali geografický informační systém celosvětově i v České republice. Já vám pro tuto chvíli velice poděkuju za velice zajímavé povídání a budu se těšit někdy v budoucnosti na viděnou a naslyšenou. Děkuji za pozvání. Děkuji. A my půjdeme dál. Jedno téma, společnost 4.0. Digitální transformace, jiné aktuální téma, COVID-19. V některých pramenech o historii geografických informačních systémů se uvádí jako první geografická analýza v epidemiologii práce londýnského lékaře Johna Snowa, který v době cholerové epidemie v 19. století v Londýně prokázal vliv kvality vody v jednotlivých studnách na šíření epidemie. První dnes v geografickém informačním systému klasická geografická analýza. Co je na tom také zajímavé, že v tehdejší době vládly pro nás naprosto nepředstavitelné hygienické poměry. Do té doby v Londýně ani v dalších velkých evropských městech neexistovala kanalizace. Takže Londýn, včetně Prahy, potom se začal hygienicky rozvíjet tím, že začala se budovat kanalizace. Já si tak kladu otázku, co nás bude čekat v tomto smyslu po této koronavirové epidemii. Jediné, co mi zatím napadá, je, že některý módní salon přijde s tím, že budeme chodit ve skafandrech. Doktor Snow žil v době, kdy nebyly počítače,
My dneska máme k dispozici kompletní infrastrukturu a máme také geografický informační systém. Celá ArcGIS komunita tak se zapojila velice vehementně do pomoci řešit tuto nastalou situaci. A já bych teď poprosil o video, které vám ukáže, jak se tato komunita celosvětově do akce zapojila. Snad úplně první a asi celosvětově nejznámější aplikací geografického informačního systému byl dashboard z dílny Univerzity Johns Hopkins. Tento dashboard zná snad každý. Viděl jsem ho ve vysílání televize České televize, viděl jsem ho na tabletech našich poslanců, politiků. Je skutečně celosvětově známý. Je to jednoduchá aplikace, je to konfigurovatelný ArcGIS dashboard, takže o tom nechci hovořit. Hovořil bych spíše o tom, jak tento dashboard vznikl. S nápadem přišel absolvent doktorského studia na univerzitě, čínský student Ensheng Dong, který oslovil fakultu systémového inženýrství s tímto nápadem, dostal k dispozici tým a vytvořili tuto aplikaci. Ono nejde jenom o tu aplikaci, ono jde o to, že skutečně se tam integrují data z celého světa. Že to není úplně jednoduché mít relevantní propojená data a to se tedy tomuto týmu podařilo. Na začínající pandemii také reagovala ESRI hned na počátku a to tím, že zařadila koronavirus do programu, který se jmenuje ESRI Disaster Response Program. Tento program funguje už asi 25, možná 30 let. To, co je na něm zajímavé, je, že byl aplikován v České republice v době povodní v roce 2002. A v rámci tohoto programu uživatelé mohou dostat zadarmo software, technickou podporu, konzultace a je tak velmi, velmi pomocný v různých sférách. ArcGIS tak pomáhá v celém světě díky ESRI a díky dobrovolníkům a i organizacím, které ArcGIS dokáží využít. Mezi takové ty důležité nebo známé uživatele patří Světová zdravotnická organizace nebo Evropské středisko pro prevenci a kontrolu nemocí. Tady potom vidíte ukázky z Itálie, z Německa, z Maďarska, z Jižní Ameriky a z dalších zemí. I díky tomuto programu vznikla řada aplikací v České republice.
Jmenujme alespoň několik aplikací na krajských hygienických stanicích nebo na Ústavu zdravotnických informací a statistiky České republiky, kde vidíte například mapu odběrových míst. Ten příběh vzniku dashboardu na Univerzitě Johns Hopkins a úspěšné ARGIS aplikace ve světě i v České republice vypovídá o jedné důležité věci. Technologie, počítače, software, data, to jsou všechno věci, to je taková matematicky řečeno podmínka nutná, nikoliv postačující. Důležitý je uživatel, důležitý je člověk, který ví, jak ten software má nainstalovat, jaká data s jakými daty má propojit, jak ta data analyzovat. Čili uživatel, schopný uživatel, který má znalost a je schopen tuto znalost využít a aplikovat v době, kdy to je potřeba, to je ten klíčový prvek celého systému. Takový tým má k dispozici armáda České republiky, která dostala za úkol organizačně zabezpečit centrální řídící tým COVID-19. Více vám o tom řekne pan plukovník Marša, ředitel Geografického a hydrometeorologického úřadu v Dobrušce. Než mu ale dám slovo, tak jsme se rozhodli, že vyšší hodnost má přednost. A nyní bych poprosil, aby se o tom, jakým způsobem geografický informační systém, jak to celé zapadá, tak nyní by pohovořil pan generál major inženýr Petr Procházka. Dobrý den, jsem generál Petr Procházka. Jako člen řídícího výboru integrovaného centrálního řídícího týmu a velitel vojenské části ICŘT bych vás chtěl touto cestou pozdravit. Chytrá karanténa je v rámci epidemie COVID-19 už známý pojem, který je založen na mezirezortní spolupráci Ministerstva zdravotnictví, Armády České republiky, Národní agentury pro komunikační a informační technologie a dalších prvků, například integrovaného záchranného systému. V tom se jedná o jedinečný projekt České republiky. Z hlediska procesního jde o systém centrálního řízení zdravotní hrozby, založeným na digitalizaci procesů epidemiologického šetření, testování, hodnocení situace a řízení zdravotnických kapacit. Využitím řady nástrojů umožňuje zrychlení sběru dat, jejich programovou analýzu a vytvoření jednotného operačního přehledu o situaci. Jsou to aplikace EpiDashboard pro kompletní přehled o odběrných místech a laboratořích, dále systém Daktela sloužící jako virtuální call centrum, COVID Forms Application jako jednotná integrační platforma sdružující ministerské, armádní a krajské systémy, ISIN jako informační systém infekčních nemocí Ministerstva zdravotnictví a samozřejmě pro vizualizaci aktuální situace v České republice i historických dat v okolních zemích využíváme také mapový portál ARGIS. Všechny tyto nástroje nám pomáhají řídit a výrazně zrychlit procesy probíhající v systému chytré karantény. Závěrem chci podotknout, že systém chytré karantény je jen prvním krokem k celkové digitalizaci zdravotnictví v České republice, ke které směřujeme. Děkuji vám za vaši podporu a přeji zvláště této době hlavně hodně zdraví. Naschledanou. Takže já děkuji panu generálmajerovi a nyní bych už rád přivítal pana plukovníka generálního štábu inženýra Jana Maršu, který by nám přiblížil geografické zabezpečení centrálního řídícího týmu COVID-19. Dobrý den, pane plukovníku. Krásný dobrý den z hlavního města vojenské geografie z Dobrušky. Všiml jsem si, že pan generál na tom videu měl ještě jenom jednu hvězdičku, nebo hvězdu asi, teď už má dvě. To takových generálů asi není mnoho v české armádě, že? Já myslím, že pár generálů máme. Tady se stalo to, že video bylo natočeno asi den před tím, než byl pan generál povýšen do vyšší generálské hodnosti a tak to se stalo, že teda na tom videu jste ho viděli s jednou hvězdičkou. Myslím si, že to byl takový možná poslední jeho mediální výstup s jednou hvězdičkou a teď už se bude pyšnit dvěma. Tak. Takže teď asi vám dám prostor, abyste nám řekl, jak geografický informační systém a vaši pracovníci, jak byli do celého procesu zapojeni a máte slovo.
Děkuji mnohokrát za slovo. Jsem rád, že mám tu příležitost vás stručně obeznámit s problematikou geografického zabezpečení centrálního řídícího týmu COVID-19. Já si myslím, že ten začátek, ten březen máme všichni ještě v živé paměti. Není to tak dlouho, kromě toho teďka zažíváme takové trochu déjà vu. Takže všichni víme, že ten nástup epidemie byl poměrně razantní a od prvního případu v České republice do vyhlášení nouzového stavu nás dělilo pouhých 12 dní a bylo zřejmé, že na tuto věc budeme muset začít velmi intenzivně reagovat. Bylo zřejmé, že ta vládní opatření, která byla uvedena v platnost, jsou dlouhodobě neudržitelná a že je potřeba hledat nějaká jiná alternativní řešení. A jedním z těchto řešení je také problematika chytré karantény nebo projekt chytré karantény, která si klade za cíl včasné zachycení co největšího počtu potenciálně nakažených osob. V souvislosti s řešením opatření chytré karantény byl ustanoven centrální řídící tým, o kterém jste před malou chvílí právě ústy pana generála slyšeli nějaké základní informace. Jeho úkolem bylo a je provádět analýzy, zejména predikce vývoje situace, plánovat a připravovat doporučení k realizaci dalších opatření, ať už krátkodobých nebo dlouhodobých, a celá řada činností, například koordinačních a tak dále a tak dále. Do projektu chytré karantény se geografická služba zapojila začátkem měsíce dubna 2020, a to konkrétně výstavbou právě zmiňovaného mapového portálu centrálního řídícího týmu. Je zřejmé, že vzhledem k působnosti a právě úkolům toho týmu se předmětný mapový portál stal klíčovou komponentou pro shromažďování, zpracování, ale také například třídění a předávání informací potřebných pro celkové vyhodnocení té situace a zejména pro provádění nejrůznějších analýz a předpokladů budoucího vývoje. Mapový portál tedy podporuje efektivní koordinaci všech složek týmu podílejících se na projektu chytré karantény. Pro praktickou realizaci tohoto portálu byla zvolena k tomuto účelu velmi vhodná komplexní báze pro využití a správu prostorových dat ArcGIS Enterprise. Důvody byly zřejmé, tato platforma umožňuje přesně to, o čem jsem mluvil před chvílí a přesně to, co bylo od toho mapového portálu očekáváno. Zde bych chtěl vyzdvihnout, a nečiním tak z žádné povinnosti, ale zcela upřímně, spolupráci s firmou ArcData Praha. Spolupracujeme s firmou ArcData Praha už od počátku 90. let minulého století a právě takovéto krizové okamžiky, kterých jsme byli svědkem například v tom březnu, dubnu, se vlastně to naše dlouhodobé partnerství, a troufám si říci, že i přátelství, nějakým způsobem zúročilo. A ta spolupráce s firmou ArcData právě v tom březnu, dubnu, květnu bylo zárukou korektního a profesionálního přístupu. Neprodleně byla například rozšířena licence našeho úřadu o přístup k další licenci ArcGIS Enterprise a začaly práce na výstavbě a vhodném nastavení všech parametrů virtuálního serveru tak, aby mohl být v co nejkratší době plně nápomocen svému účelu. Pokud jde o vlastní strukturu a datovou základnu mapového portálu centrálního řídícího týmu, ta kapacita byla nastavena na 1025 uživatelů, postupně bylo vytvořeno téměř 200 uživatelských účtů rozdělených do dvou typů. Typu Creator pro umožnění vytvářet mapy aplikace, to bylo pouze 15 uživatelů a tyto mapy spravovat a sdílet. Nicméně zbývající uživatelé, a to byla ta drtivá většina, měli přiřazen typ viewer, což znamená, že mohou pracovat s jednotlivými mapami, mohou pracovat s aplikacemi své vlastní organizace, nicméně nemohou žádným způsobem upravovat nebo nastavovat možnosti jejich sdílení. Správou mapového portálu byli pověřeni 3 administrátoři.
Klíčové pro provoz toho systému bylo také to, že mezi uživatele, a také to tady už zaznělo, nebyli tam pouze příslušníci armády České republiky, ale byli tam příslušníci dalších subjektů, policie České republiky, hasičského záchranného sboru, ale také vybraných ministerstvech, zástupci dalších civilních úřadů, organizací a podobně. Proto bylo velmi urgentně třeba vyřešit otázku sdílení obsahu tak, aby nedocházelo k nekontrolovatelnému šíření citlivých informací mimo zamýšlené příjemce. A k tomu byla vhodně využita další z mnoha funkcionalit nástroje ArcGIS Enterprise pro vytváření skupin uživatelů, v našem případě tedy AČR. Obsah skupiny byl určen pouze příslušníkům rezortu obrany a těm civilním, to znamená všem mimo rezort ministerstva obrany. Mapový portál centrálního řídícího týmu se díky tomuto stal poměrně krátké době funkčním systémem sdružujícím různá data z nejrůznějších zdrojů a to byla ta jeho přidaná hodnota. Byly tam statické informace, ty jsou dány mnoha například vrstvami a informacemi z našeho standardního projektu a produktu vojensko-geografického vyhodnocení České republiky. Tady hovořím zejména o informacích například o letištích, polních přistávacích plochách, koncentraci osídlení České republice, dopravní sítě, ale také lůžková kapacita zdravotnických zařízení v jednotlivých okresech. Nicméně zde můžeme zařadit také vrstvy týkající se lokalizace krajských vojenských velitelství a posádek armády České republiky, skladů a stanic hasičského záchranného sboru a celé řady dalších zdrojů, mezi nimiž bych chtěl vypíchnout například i data RUJAN, publikovaná Českým úřadem zeměměřickým a katastrálním. Nicméně velmi významným přínosem byly a jsou zejména dynamické informace o virové nákaze. Dynamické, živé, kontinuálně se měnící. Jsou to nejrůznější data potřebná pro analýzu šíření nákazy a pro predikci dalšího vývoje. Jak jsem říkal, velmi často aktualizovány v rozmezí od 15 minut do 1 hodiny. Velkou část zde tvoří zobrazení epidemiologické situace pomocí dat Ústavu zdravotnických informací a statistiky. A centrální řídící tým tak díky tomuto získává obraz počtu nakažených, ale i vyléčených, zemřelých, hospitalizovaných či testovaných osob v jednotlivých okresech České republiky. A co je také důležité, má přístup k celé historii dat od počátku šíření nákazy na našem území. Pokud jde o vlastní aktualizaci, kterou jsem tady před malou chvílí zmínil. Když se vrátím k těm pionýrským dobám budování tohoto prostředí, tak naplňování obsahu mapového portálu původně bylo realizováno manuálně, ručně. Bylo to tedy značně zdlouhavé, časově náročné, konec konců vždy, když něco děláme ručně, tak je to potenciálním zdrojem i různých chyb a omylů. Bylo nejdříve data, která jsme získali z ÚZISu, statisticky zpracovat a poté vhodně vizualizovat, čili ta každodenní rutinní manuální práce byla také, řekl bych, dlouhodobě neudržitelná a to vyvolávalo tlak na to, aby se ta situace nějakým způsobem řešila. Tím spíš, že se například každý den nepřidávala pouze nová data, ale vlastně se měnily údaje již uplynulých dní. Takže ten začátek byl opravdu velmi těžký a v tomto nám zase pomohli specialisté firmy ArcData Praha, kteří pomohli a byli velmi výrazně nápomocní s provedením komplexní analýzy datové sady ÚZIS a zejména s připravením vhodného datového modelu pro ukládání dat a zejména automatickou aktualizaci. Byl zohledněn i specifický požadavek na vizualizaci, kdy bylo nutné zobrazit zároveň až 7 různých údajů, původně společně stažených k jednomu okresu. To jsou tak zvané slunečnice, které jsou na slajdu také dobře vidět.
Ještě pro doplnění udávám, že součástí serveru jsou i dynamické informace o vírové nákaze ve světě. Pochopitelně nemusím zdůrazňovat, že zde jsme pouhými konzumenty informací a jak si přetransformováváme tyto informace v tomto prostředí, ale nejsme nějakým způsobem a žádným způsobem zodpovědní za ten obsah, to je samozřejmě v gesci těch jednotlivých zahraničních kolegů. Nyní se dostáváme ke společnému operačnímu obrazu jako takovému, kdy veškerá data, o kterých jsem tady teď mluvil, jsou agregována v aplikaci Společný operační obraz. Ta je vytvořena ve dvou verzích, zase tak, jak jsem o tom hovořil před chvílí, lišících se obsahem, ať už pro příslušníky Ministerstva obrany, anebo vně. Tyto aplikace byly vytvořeny pomocí nástroje Web Application Builder for ArcGIS a lze v nich zobrazovat jednotlivé datové vrstvy, zakreslovat pomocné zákresy, anebo třeba i odečítat souřadnice z map. Já bych teď na malou chvíli předal slovo svému kolegovi, panu poplukovníku Diblíkovi, který má bohaté zkušenosti právě z té praktické činnosti ve prospěch centrálního řídícího týmu, který vás stručně seznámí s funkcionalitami, které společný operační obraz nabízí a krátce se zmíní také o dashboardu, tak jak o něm tady vlastně už před chvíli mluvil pan ředitel. Takže já dávám slovo na chvíli panu podplukovníku Diblíkovi. Dobrý den, já děkuji za slovo. Jak již zmiňoval pan ředitel, aplikace Společný operační obraz byla vytvořena ve dvou variantách pro uživatele rezortní a mimorezortní. A my se nyní podíváme na ukázku právě z té mimorezortní, to znamená civilní verze. První vrstva, kterou uvidíme, je vrstva hraničních přechodů. To je vrstva, která byla opakovaně aktualizována vždy na základě toho, jak ministerstvo vnitra vydávalo svá pravidla a uzavíralo, případně znovu otevíralo jednotlivé hraniční přechody. Další sadu vrstev tvoří data z COVID Forms, jsou to laboratoře, odběrová místa a hygienické stanice. Na příkladu laboratoří vidíte, že jsme klasifikaci volili formou semaforu, to znamená, že podle volné kapacity zelená nad 50%, oranžová pod 50% a červená krizová méně než 10% volné kapacity té dané laboratoře. Zároveň jsme využívali toho, že bylo možné nastavovat velikosti značek, takže celková kapacita je zobrazena velikostí té konkrétní značky. Další blok tvoří vrstvy z dat ÚZISu, opět už o nich pan plukovník hovořil. Tato data zobrazují ty nejaktuálnější údaje o pozitivních osobách, o osobách, které jsou v karanténě, které se vyléčily a tak dále. Je to celkem 7 údajů. A opět již bylo zmíněno, to rozvrstvení bylo nastaveno tak, aby diagram, který připomíná slunečnici, umožňoval zobrazení všech údajů v jednu chvíli a bylo možné tedy studovat v rámci okresu tu situaci. Další vrstva ukazuje počet pozitivních osob na 100 000 obyvatel v rámci jednotlivých okresů. A obdobná data lze zobrazit i pro okolní státy, to znamená pro Slovensko, Polsko, Rakousko a Německo. Tyto údaje zase primárně zobrazují počet nakažených na 100 000 obyvatel a jsou přebírány ze zahraničních serverů ve formě feature service. Tam, kde ty zdroje byly bohatší, jako například v Německu, tam je vidět i vrstva, která zobrazuje počet případů nakažených za posledních 7 dní. A
Zatímco ta aplikace zobrazovala nejaktuálnější údaje, již byla zmiňována ta vysoká frekvence aktualizace, tak zároveň ale vystávala potřeba sledovat vývoj epidemie a monitorovat množství nakažených v průběhu času. A právě za tímto účelem byla vytvořena aplikace, respektive dashboard Historická data UZIS. Ve spodní části tohoto dashboardu vidíte přehledně údaje opět o nakažených, zemřelých, vyléčených osobách v karanténě, jednak v rámci denních hodnot, no a jednak jejich kumulativní počty. S tímto grafem je možné dále pracovat, takže můžeme měnit časový rozsah dat, zaměřit se pouze na vybrané konkrétní období. V tomto období potom můžeme přesně vyčítat v jednotlivých dnech vybrané hodnoty. Mimo výběru časového je možné provádět i výběr na základě volby okresu, případně volby kraje. V tomto případě jsme si vybrali Plzeň město a vidíte, že na mapě se z tohoto okresu zobrazily údaje aktuální opět pro těch 7 sledovaných veličin, jak ve formě tabulky, tak ve formě té slunečnice. Co je opět přínosné, spodní část dashboardu se také změnila a ty údaje také reprezentují ten konkrétní vybraný plzeňský okres. To je ode mě vše, já vám děkuji a vracím slovo panu plukovníku Maršovi. Tak děkuji panu plukovníku Diblíkovi a poslední věc, o které bych chtěl dnes pohovořit, je problematika bezpečnosti. Protože z důvodu zabezpečení mapového portálu před potenciálními kybernetickými útoky byl v počátcích provozu umožněn přístup pouze ze zařízení se schválenou statickou IP adresou. Nicméně tím, jak se rozšiřoval okruh uživatelů i mimo rezort ministerstva obrany a s rostoucím počtem těchto lidí se už toto ukázalo jako neudržitelné. Proto byl centrem CIRC proveden test zranitelnosti, na základě kterého byla přijata celá řada opatření, jimiž byly zjištěné zranitelnosti odstraněny. A tím bylo umožněno zrušení zejména té původně uvalené restrikce na IP adresy a portál se mohl stát veřejně přístupným. Nicméně i přes možnost sdílení obsahu se všemi uživateli mapového portálu, v daném případě však sdílení z důvodu charakteru dat regulováno výhradně pomocí vytvořených skupin. Čili jinými slovy, nevyskytují se zde žádné vrstvy public, veškerý obsah portálu je uživatelům dostupný až po přihlášení a po vyplnění přihlašovacích údajů a uživatelé tak mají přístup pouze k informacím určeným pro skupinu, jejich jsou členem. Na základě příslušného usnesení vlády České republiky byl dnem 1. července byla zpráva popisovaného mapového portálu předána pod záštitu ministerstva zdravotnictví. Já bych chtěl v tuto chvíli využít závěru, který mám, těch pár vteřin, abych poděkoval všem svým kolegům, zejména tady panu podplukovníku Diblíkovi, ale všem dalším příslušníkům úřadu a také jmenovitě chci poděkovat panu magistru Matěji Vrtichovi. Děkuji vám za pozornost. Pane řediteli, já vám moc děkuju. Včetně toho, že jsem rád, že se zařadil tu praktickou ukázku, že naši uživatelé, já mám teď větší představu o tom, jak to opravdu všechno probíhalo. Já jsem do Dobrušky přijel prvně, myslím, v roce 1991. Od roku 1992 jste našimi významnými uživateli a poměrně rychle jsem přišel na to, že mám co dočinění s profesionály. A
ta spolupráce téměř 30 letá byla vždycky ku prospěchu, si myslím. Teď se to ukázalo, jak to bylo užitečné, že jsme spolu celou tu dobu v kontaktu. Takže vám za to děkuji. Panu podplukovníkovi bych chtěl také poděkovat za výběr toho místa, města Plzeň, má rodná Plzeň, se objevila v této ukázce. To mi připomíná, že vždycky si říkám, že v Plzni s tím geografickým informačním systémem měli něco také udělat, aby se to trošku zlepšilo, ale v každém případě děkuju. Pane řediteli, nic není náhoda. Děkuji a krásně. Vidím, že armáda je informována. Takže děkuju panu řediteli a půjdeme dál. Jakkoliv byla armáda České republiky nezastupitelná a vlastně stále je, tak nebyla jediným klíčovým hráčem při řešení nastalé situace. Zásadní roli totiž sehrál integrovaný záchranný systém v čele s hasiči, s hasičským záchranným sborem. A o tom, jakým způsobem hasiči se zapojili do řešení celé té pandemie, tak bych teď poprosil o další video. Opatření v souvislosti s koronavirem se hasičů dotkla ještě před vyhlášením nouzového stavu. Již v neděli 8. března jsme dorazili s technikou na 12 vybraných hraničních přechodů, kde jsme následující den spolu s policií začali kontrolovat přijíždějící vozidla a jejich posádky. Když byl 12. března vyhlášen nouzový stav, poprvé v historii na celém území České republiky měli už hasiči plné ruce práce. A tísňová linka 112 odbavovala obrovský nárůst počtu hovorů. Operační a informační středisko generálního ředitelství koordinovalo všechny složky integrovaného záchranného systému. Od 14. března jsme začali svážet zpět do České republiky speciálně vybavenými autobusy téměř 1300 obyvatel, kteří uvízli díky karanténním opatřením v zahraničí. Pomáhali jsme budovat také zázemí pro odběrové týmy v rámci nově zřizovaných odběrových míst, která vznikala často v areálech nemocnic. 19. března začal maraton vykládky letadel s osobními ochrannými prostředky. Celkem jsme vyložili, naskladnili a distribuovali po celé České republice náklad z 55 letadel o celkové hmotnosti zhruba 2000 tun. My hasiči dobře víme, že trénink dělá mistra. Zatímco první letadlo jsme vykládali několik hodin, po pár týdnech jsme dokázali stejný náklad vyložit téměř za hodinu rychlostí 1 tuna nákladu za minutu. Ale dělali jsme také řadu dalších činností. Naši příslušníci například vedli 2 z 5 pracovních skupin ústředního krizového štábu. Dekontaminovali jsme například sanitní vozy a nemocnice. Školili jsme odběrové týmy ve správném používání osobních ochranných prostředků, včetně odběrových týmů armády České republiky. Podle zákona hasiči plní takzvaný mimořádný úkol. Tedy to, co nezvládne jiná složka integrovaného záchranného systému, musíme zvládnout my. Samostatnou kapitolou tak byla například naše pomoc v domovech s pečovatelskou službou, jako byl ten v Břevnici na Vysočině, kde se nakazil i personál a o klienty jsme se starali my. A to vše kontinuálně při výkonu běžné služby, kterou zajišťujeme 365 dní v roce, 24 hodin denně. Pro lepší představu, jen od března do konce května, kdy trval nouzový stav, jsme vyjeli téměř k 30 tisícům událostem. Ale od toho jsme přece hasiči, abychom si dokázali poradit v každé situaci. O tom, co služba hasičů vlastně představuje, a o tom, jak jim přitom pomáhá geografický informační systém, tak to nám přiblíží pan plukovník inženýr Jan Brotánek, vedoucí oddělení rozvoje a projektového řízení generálního ředitelství hasičského záchranného sboru.
Než mu ale dám slovo, tak by se s vámi chtěl podělit o fakt, že jejich skvělé práce si nevšímáme jenom my, ale všimla si toho také ESRI a ocenila jejich práci každoročním cenou, kterou dává těm nejlepším, která se jmenuje Special Achievement in GIS a kterou letosním roce tedy hasiči dostali. Bohužel si nemohli převzít osobně. Takže teď bych poprosil pana plukovníka Brotánka. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás i diváky z Generálního ředitelství hasičského záchranného sboru. Pane plukovníku, prozraďte nám, co obsahuje vaše práce. V podstatě je poměrně dost široká a není to v podstatě nikdy rutina. A co se týče zejména toho pohledu GISu, tak je to v podstatě cokoliv, co se týká provozu GISu. S kolegy se staráme o rutinní provoz, rozvoj, v podstatě řešíme nové datové zdroje, ty data následně připravujeme, ukládáme a vše to slouží k rutinnímu provozu hasičského záchranného sboru při podpoře rozhodování v rámci likvidace mimořádných událostí. Takže prosím vás o vaši prezentaci. Dobře, tak dobrý den. V podstatě pojďme rovnou na první snímek. Prezentace se bude zabývat praktickým využití geografického informačního systému, zejména z pohledu a provozu v rámci hasičského záchranného sboru. Nejdřív se pojďme podívat na úvodní definici, tak jak je GIS chápán z pohledu hasičů. Geografické informační systémy hasičského záchranného sboru patří do oblasti informačních systémů, využívaných i v dalších oblastech lidské činnosti, s účelem jejich začlenění do systému, které pomáhají chránit lidské zdraví, život a majetek. Co touhletou definici chceme říct? Chceme říct, že GIS je jeden z X systémů, který je provozovaný v ekosvětě informačních systémů hasičského záchranného sboru a jak už jsem na začátku zmínil, slouží zejména k podpoře rozhodování a k tomu, aby byl schopný přinášet ve své podobě informace, které jsou důležité pro likvidaci mimořádných událostí. Dále bych se zmínil, proč vlastně je potřeba budovat vlastní GIS, nebo proč je důležité mít vlastní mapu. Na tom snímku můžeme vidět čtyři kartografické díla. V podstatě vůbec se nesnažíme říct, že by na jednom z těch kartografických děl bylo cokoliv špatně. Ale potřeba si uvědomit, že pro tu vlastní činnost hasičského záchranného sboru je potřeba tu mapu mít v úzovkách customizovanou, čili přizpůsobenou potřebám hasičů. Když se podíváte na tu mapu, tak na první pohled tam budou patrné informace, které by měly sloužit jako podpora pro operační důstojníky a další pracovníky či příslušníky hasičského záchranného sboru. Takže, jak jsem řekl, vše je přizpůsobeno potřebám. Další důležitý fakt, který je potřeba zmínit, je poměrně velká dostupnost. Veškeré řešení geografického informačního systému je provozováno na vlastních technologiích. Ty technologie jsou technologie ESRI. A další věc, proč máme vlastní GIS, nebo proč používáme vlastní GISové mapy, tak je to taky vysoká flexibilita. Jsme schopni do mě poměrně velice rychle zanášet veškeré potřebné změny, když je potřeba zareagovat na nějaké vnější podněty, tak tím, že máme vlastní řešení, vlastní mapu, je nám to umožněno poměrně v rychlé době. Co se týče nějaké segmentace GISu, teď bych možná režii poprosil, aby klikla párkrát dál, protože bude potřeba ten obrázek mít celý. Co se týče segmentace GISu, tak v podstatě GIS u hasičů se dá rozdělit do dvou velkých oblastí. Je to ta oblast, která je v modrých obdélnících, a to je GIS TCTV 112 a GIS operačního řízení. Tam se budeme bavit zejména o aplikacích GIS Client 112 a ISVS, jehož součástí je v podstatě GISovský subsystém. Dále by ale nebylo úplně fér zapomínat i na ostatní GIS, v vozovkách ostatní GIS, který je u hasičů využívaný zejména ve spojitosti s IT odděleními. Dalším velkým uživatelem je
krizové řízení. Nově GIS pronikl poměrně významně do stavební prevence a ještě se najdou určitě další činnosti, kde se dá využívat GIS. A v neposlední řadě bychom měli zmínit to, že i hasiči mají mapový portál, kde poskytují sice nějakou omezenou sadu služeb a dat, ale je dostupný běžně k veřejnosti. Pokud bychom se měli krátce podívat do historie GISu, tak jako jak vznikal, tak v podstatě nějaké základy můžeme poprvé najít více než před 20 lety, kdy v podstatě prvním impulzem pro aktivní rozvoj GISu byla realizace TCTV 112. Dále na to samozřejmě navázalo, protože z začátku to byl systém, který vyvíjelo a rozvíjela poměrně úzká skupina lidí. Dále na to navázal interní akt řízení generálního ředitele, kdy byla zřízena komise GIS. Komise GIS znamená, v dobu pod ní si můžeme představit pracovní tým, skupinu GISovských odborníků. Jsou to jednotliví správci HZS krajů, kteří mají za úkol ve svých krajích GIS rutinně provozovat a dále rozvíjet. No a to vše by se neobešlo bez toho, co se nazýváme centrálním datovým skladem, centrálním úložištěm prostorových dat, protože GIS bez dat je poměrně prázdný systém, tak z toho důvodu byl ustanoven centrální datový sklad jakožto jednotné úložiště dat, které využívá Hasičský záchranný sbor. Do tohoto datového skladu se scházejí data ze všech zdrojů. Těch zdrojů je poměrně velká řada, ať jsou to data statická nebo data dynamická. Tak posuňme se v té historii kousíček dál do roku 2002, kdy v podstatě na těch obrázcích můžeme vidět, jak tehdy vypadalo v uvozovkách GISovské okno, které sloužilo pro podporu operačního řízení. Vše v té době bylo založeno nad vektorovou mapou, nad produktem ArcIMS. V té době jsme trošku pociťovali nedostatek dat a samozřejmě s ohledem na výkon tehdejších počítačů jsme řešili hodně balanc mezi vhodnou vizualizací a rychlostí vykreslení. Jinými slovy, pokud jste chtěli mít v mapě informací hodně, museli jste počítat s tím, že i vykreslení mapy bude poměrně dlouho trvat, takže se hledal optimální poměr tak, aby mapa fungovala v co nejrychlejším režimu a zobrazovala dostatek informací. Posuňme se v té historii o kousíček dál do roku 2008, což byl poměrně přelomový rok směrem k roku 2009, kdy se dostáváme do stavu, že začínáme používat rastrové mapové dlaždice, začínáme používat ArcGIS server, což bylo z technického hlediska poměrně velký pokrok. Byl to velký pokrok i vzhledem k podkladové mapě nebo k možnostem, co nad podkladovou mapou zobrazovat. Začali jsme používat mapové značky, mnohem byla otevřenější možnost používání lepších popisků, byla možnost generalizovat data a samozřejmě to vše souviselo s tím, že to byly rastrové dlaždice s rychlostí překreslování. Čili otevřely se možnosti, jak lépe vizualizovat a jak lépe pracovat s informacemi. Tak, teď už se dostáváme do doby poměrně nedávné před 5 lety, kdy vznikl záměr realizovat projekt NIS-IZS, pod tou zkratkou NIS-IZS se skrývá Národní informační systém integrovaného záchranného systému. A podíváme se na tento projekt zejména z pohledu GISu, protože ten projekt si kladl za cíl sjednotit úroveň všech operačních středisek základních složek IZS, to znamená Hasičského záchranného sboru, Policie České republiky a zdravotnických záchranných služeb. Tak se tady dostáváme k výraznému milníku, kdy v podstatě začíná být GIS stejný pro všechny základní složky IZS, což je velký posun, bavíme se nad stejnými daty, řešíme v podstatě nad problémy nad stejnou mapou. Technologicky je to založeno nad krajskými datovými centry privátními a veškeré GISové záležitosti jsou čerpány formou služeb. Jak už jsem na začátku zmiňoval, vše je založeno na technologii ESRI. Tak a nyní už se dostáváme k současnému stavu. Na těch dvou screenshotech můžeme vidět tak, jak vypadá
administrátorská aplikace, ta je v té levé části, ta se nazývá IZS Admin, v pravé části můžeme vidět aplikaci IZS Operátor. Ta aplikace IZS Operátor je součástí většího informačního systému, který se nazývá informační systém VS. Je to systém, který slouží pro denní rutinní práci na operačních střediscích. V podstatě jeho cílem je podporovat činnosti spojené s likvidací všech běžných mimořádných událostí, které se dějí dnes a denně. Tak, poprosím o další slide. Tak a co se týče mnohých novinek, tak asi dva největší milníky za poslední dobu byly zavedeny z pohledu GISu do klientů TCTV 112 a jedná se o zavedení AML. Systém AML je to anglická zkratka Advanced Mobile Location. Jedná se o v podstatě službu, která je dostupná chytrým telefonům a funguje způsobem, že když volající vytočí místní nouzové telefonní číslo, odešle se takzvaně skrytou formou datovým tokem SMS-kou nejlepší dostupná geolokace volajícího. Takže když se podíváme na ty obrázky v té levé straně, na té levé straně je uvedená situace před zavedením. V té době bylo poměrně složité automaticky lokalizovat volajícího na tísňovou linku 112. Když se podíváme na té pravé části, tak i když je to poměrně malé, ale zkusme se soustředit na ten žlutý bod, což je místo události, a potom jsou tam modré a červené ikony, které znamenají lokalizaci volajícího. Teďka je dobré si uvědomit, že v podstatě ta kvalita té lokalizace mnohonásobně stoupla a v podstatě v případě volání už operátor linky 112 vidí lokalizaci dopředu. Co se týče fungování, tak v současné době tato služba funguje s telefony s operačním systémem Android. Počítá se do budoucna i s telefony, které jsou vybaveny operačním systémem iOS. Ta certifikace telefonů, nebo respektive 112, aby telefony od Apple posílaly polohu, měla proběhnout na letošním jaře, ale díky současné situaci je posunuta. Dalším významným milníkem byla integrace systému eCall. Co je hlavním posláním systému eCall? Jedná se o poskytnutí okamžité informace o nehodě operátorovi linky 112, naprosto automatizovaně, včetně přenesené lokalizace místa události. Jak tohle to funguje? V případě nehody se aktivují senzory ve vozidle a palubní systém eCall vysílá automatické tísňové volání, kterým naváže hlasové a datové spojení s nejbližší tísňovou linkou. Ten systém eCall je nasazený v rámci celé Evropské unie. Poté se odešle automatizovaně soubor na 112 a ten obsahuje sadu dat o té nehodě. Času, přesné poloze, identifikaci vozidla, to je včetně výrobce, typu, modelu, dokonce i barvu vozidla. Způsob aktivace systému, to je údaj o tom, zda bylo volání spuštěno manuálně. V moderních autech mnozí z vás ví, že se stalo častokrát, že zejména některé německé vozy mají úložiště pro brýle poměrně dost blízko těchto SOS tlačítek, tak se vám možná některým stalo, že jste automaticky aktivovali SOS, a nebo zda bylo spuštěno, automaticky. Dále potom obsahuje informaci o druhu paliva, počtu zapnutých pásů, čili předpokládaném počtu zraněných osob nebo předpokládaný počet cestujících v tom daném automobilu a případně další doplňková data. Tak, je potřeba říct, že ten systém eCall má výhodu v tom, že v podstatě auto by mělo veškeré informace přenášet samo na tísňovou linku bez manuálního zásahu. A to znamená, že v momentě, kdy cestujete v autě sami a došlo by k nějaké nehodě a daný řidič nebo posádka by byla bezvědomí, tak i přesto by se mělo jí dostat pomoci díky tomuto systému. Tak, co nás čeká dále?
těch výzev, které nás čekají dále vzhledem k implementaci geografického informačního systému, je spoustu. Ať se jedná o integraci nových datových zdrojů, jako jsou Big Data, Smart Cities, vše možné čidla, umístěné environmentální čidla a tak dále, tak jsou to ještě další nové datové zdroje, jako například jsou to zdroje z data z družic, data z dronů a mnohé další. Takže v podstatě budování geografického informačního systému hasičského záchranného sboru je poměrně kontinuální a nikdy nekončící proces. To bych chtěl poděkovat za pozornost. Pane plukovníku, já vám moc děkuju. Především vám chci ještě jednou pogratulovat k tomu ocenění ze strany ESRI. Mrzí mě, že jste si ho nemohl vyzvednout osobně, že jste nemohl jet do San Diego, ale máte ji v ruce, což je důležité. Doufejme, že příští rok už bude situace lepší a že San Diego a konferenci ESRI navštívíte. Jinak je to pro nás samozřejmě velice veliká radost spolupracovat s takovými organizacemi. Je to motivující mít uživatele, kde jim ta technologie opravdu je k užitku, kde jim pomáhá. A to myslím si nejenom pro mě jako osobu, ale i pro mé kolegy je velice důležité. Takže věřím, že i nadále budeme úspěšně spolupracovat a těším se na to. Já bych možná ještě na chvíli využil tohoto prostoru a v rámci té ceny bych chtěl říci, že to není cena, která je určená jenom pro generální ředitelství nebo respektive pro hasiče. Já bych chtěl poděkovat zejména samozřejmě našim kolegům z krajů za jejich skvělou práci a obětavost za nasazení, ale dále i kolegům v rámci IZS, díky s kterými spolupracujeme a díky kterým projekt NIS-IZS vznikl. No a samozřejmě taky by to nešlo bez externích firm, které jsou dodavateli mnohých řešení. Tam bych jenom namátkou vyjmenoval ty, s kterými spolupracujeme nejvíce. To jsou Temapy, Vítkovice Solution, Nakit. No a samozřejmě v neposlední řadě i firmě Ardata Praha za skvělou letitou spolupráci. Tak děkuju vám mnohokrát za krásná slova. Jak říkám, těším se na další spolupráci s vámi a děkuji za přednášku, velice zajímavá a někdy v budoucnosti. Takže hezký zbytek dne. Do snahy o zmírnění důsledků COVID se mnozí zapojili také na lokální a regionální úrovni. Jako jeden příkladů, který jsme vybrali, tak je město Jihlava, které jako hlavní nástroj komunikace magistrátu s občany zvolili takzvanou story mapu, neboli mapu s příběhem. A upřímně řečeno, jakákoliv další slova jsou v tuto chvíli zbytečná. Já bych poprosil o video. Vláda České republiky dnes, 12. března 2020, vyhlašuje pro území České republiky nouzový stav. A to na dobu 30 dnů. V tu chvíli se nám všem změnil život. Nikdo nevěděl, co bude dál, a přesto bylo nutné začít nouzově plánovat. A tak se spojili geoinformatici s pracovníky tiskového oddělení a pracovníky turistického informačního centra, aby do toho chaosu vnesli trochu naděje. Tak už dnes začali naši informatici intenzivně pracovat na takzvané mapě nouzového stavu Jihlavy. Měla by to být interaktivní online mapa Jihlavy, kde by byly instituce vyznačeny barevně podle toho, jestli jdou v normálním režimu, nebo jestli jsou zavřené, ať už jde o zavřená sportoviště, nebo třeba i restaurace. Když jsem to tehdy řekl v živém vysílání České televize, tak jsem možná trošku předběhl dobu, protože my jsme se o tom z geoinformatiky bavili prakticky pár minut před tím živým vysíláním. Ale mě bylo prakticky hned od toho nouzového stavu jasné, že bude obrovský hlad po aktuálních informacích z Jihlavy a právě ta mapa nouzového stavu, na které jsme pracovali prakticky celý víkend, mi přišla jako opravdu naprosto geniální pomocník. Ten nápad přišel prakticky okamžitě. Když jsem slyšel, co všechno se bude omezovat a co přestane fungovat,
tak nám v hlavách začaly okamžitě skákat myšlenky o tom, jak to dát všechno dohromady do jedné mapy. Pro vytvoření jsme zvolili nové story mapy, kde se dají velmi jednoduše kombinovat texty, obrázky i mapy jako takové. Naše role byla o tom tyto mapy udržovat v aktuálním stavu, ale o samotné texty se staral oddělení vnějších stavů. Mojí prací bylo aktualizovat textové informace na mapě nouzového stavu, tlumočila jsem vládní nařízení a doplňovala je o informace, které se týkaly přímo jihlavských institucí. Nebylo jednoduché se v rychlých změnách nařízení vyznat, hlavně třeba pro provozovatele nebo pro návštěvníky otevřených restaurací, proto jsme se zaměřili více na ně. Vytvořili jsme jednoduchý formulář, který se ale v průběhu času, tak jak přicházela nová a nová opatření, stále měnil. Pomocí webhooku nám potom do e-mailu chodilo oznámení o tom, zda restaurace formulář vyplnila, my jsme potom mohli údaje zkontrolovat a zobrazit ho v mapě nouzového stavu. Ve výsledku se nám takto přihlásilo asi 40 restaurací. S tím, jak rostly jejich počet, nám přestaly stačit možnosti obyčejné mapy ve Story mapě a proto jsme se uchýlili k použití technologie Experience Builder. Hlavní výhodou toho bylo, že jsme použili a zobrazili seznam restaurací podle toho, v jakém režimu fungují. Mohli jsme je vyhledávat podle jména, ale i podle GPS lokalizace a hlavní výhodou bylo to, že se aplikace zobrazila správně na všech mobilních zařízeních. Teď jsme v turistickém informačním centru, které bylo v březnu zavřené, a tak nás na krizovém štábu napadlo, že by právě tady mohlo vzniknout dobrovolnické centrum. No a právě na začátku koordinace té dobrovolnické činnosti stáli opět naši geoinformatici. Od začátku bylo jasné, jaké informace budou potřeba od lidí, kteří pomoc nabízejí a kteří ji potřebují. K tomu nám pomohl dotazník Survey Raz 2 3. Kromě kontaktních údajů zde dobrovolníci zadávali, zda mají auto, jaké jsou jejich časové možnosti a s čím můžou pomoci. Právě tady za pochodu vznikala mapa a postupně se do ní promítaly požadavky na editaci, vzhled a zobrazované údaje. Díky Arcade jsme symbolem rozlišovali, zda jde o pomoc jednorázovou nebo opakovanou. Situace nás zastihla v době jarních prázdnin, takže někteří museli po dovolené naskočit opravdu hned na 200%. Nejdříve jsme museli naučit se pracovat s mapami, popravdě řečeno bez nich si nedovedu představit fungování dobrovolnického centra, protože by nám absolutně chyběly ty prostorové vazby, to propojení. Po dvou až třech dnech se osmělili i starší spoluobčané. Začali telefonovat, začali se registrovat a rozběhli se každodenní několikahodinový kolotoč. Mapa nouzového stavu byla opravdu velmi navštěvovaná, zejména ze začátku jsme zaznamenali více jak 1000 návštěv za den. Zapojilo se 40 restaurací, přihlásilo se více než 160 dobrovolníků, kteří pomohli zhruba 110 lidem. Pomohli jsme těm, kteří to opravdu potřebovali. Využili jsme ochoty těch, kteří se nebáli a chtěli pomoct. Snažili jsme se co nejlíp informovat obyvatele o aktuálním dění ve městě. Podařilo se nám mít všechny aktuální informace na jednom místě. Mohli jsme okamžitě využít technologie, které dobře známe. Využili jsme taky ty nové, které nám přinesly další možnosti. Byla to pro nás obrovská příležitost, kterou jsme, doufám, využili. Nakonec jsme to na jaře zvládli, a to i díky GISu. Možná, že po hodině a půl této konference máte pocit, že geografický informační systém je užitečný pouze v epidemiologii nebo v záchranných systémech. Pokud někdo má takovýto pocit, tak se mýlí, protože geografický informační systém je využitelný ve všech oborech, které se vejdou pod písmena od A až do Z, jak já s oblibou říkám. Ale můj kolega, jehož příjmení začíná na Z, tak říká ne, že se mýlím, že posledním písmenem české abecedy je žet, a má skutečně pravdu, protože jedním z nejvýznamnějších uživatelů je životní prostředí. V České republice snad neexistuje jediná organizace, která se zabývá monitorováním či modelováním životního prostředí, která by nevyužívala ArcGIS. Mezi další významnou skupinu uživatelů patří utility. Všichni a možná po celém světě znají ČES, znají pražskou energetiku, pražskou plynárenskou, ale těch organizací, které
s úspěchem při správě sítí, při komunikaci s klienty, se zákazníky, využívají ARGIS. Těch je celá řada. ARGIS je také hojně už tradičně využíván ve veřejné správě. A to nejenom na krajských úřadech, ale stále častěji i na městských úřadech. Před chvilkou jsme viděli jednu aplikaci, konkrétně Jihlavu, velice úspěšnou a podle mě velice zajímavou. Ale já bych vám chtěl ukázat ještě jedno video, které vám přiblíží, jak důležitý je geografický informační systém a mapy pro práci městského úřadu, pro práci města. Takže prosím, video. Možná si po slednutí tohoto videa myslíte, říkáte si, Praha, velké město, relativně bohaté, může si dovolit vybudovat obrovský kvalitní geografický informační systém. Ale jsou to i jiná města, nejenom velká, ale i malá, na kterých GIS odborníci odvádí neuvěřitelně kvalitní práci. A o tom bych vás rád přesvědčil následujícím příspěvkem. Mají-li se zastupitelé, radní a úředníci magistrátu správně rozhodovat, má-li se město řádně starat o svůj majetek, tak je třeba mít spravované území podrobně zmapováno a o to usilují pracovníci GIS na magistrátu statutárního města Přerova. Geografický informační systém se začal vytvářet již v roce 1996, a to na území Přerova a dvou místních částí. Vedle zaměřené technické mapy byly pořízeny také digitalizované katastrální mapy. Používat GIS ke své práci se brzy naučili pracovníci stavebního úřadu, majetku města i jiných odborů. Proto se digitální mapy dále postupně rozšířovaly o nové místní části, až v roce 2001 pokryly celé území místní samosprávy na rozloze 14 katastrů. Pro potřeby státní správy v přenesené působnosti
Byl pak GIS dále rozšiřován o některé datové sady, které pokrývají celé území Přerova jako obce s rozšířenou působností. Jaký byl rozdíl před nástupem GISu třeba tady na pasportu komunikací, což byla A3 vybarvená pastelkama? Tady se můžeme podívat na detail. A tady už vidíme pasport komunikací digitální, tak jak jsme ho zpracovali, a vedle je stejný výřez v tom původním tištěném tvaru. Již téměř čtvrt století udržujeme digitální technickou mapu, kterou od samého počátku vedeme jako mapu objektovou s naplněnými atributy, díky čemuž můžeme provádět nad ní nejrůznější operace, jako jsou atributové dotazy, prostorové dotazy, sumarizace, analýzy a podobně. Příkladem toho může být pasport dětských hřišť, který plně vychází z digitální technické mapy, jakousi její reprezentací. A díky přesnému zaměření jednotlivých ploch můžeme vyčíslit výměru jednotlivých povrchů. Aby digitální technická mapa nezestárla, nesnížila se její užitná hodnota, byla stále jakýmsi obrazem reálného stavu spravovaného území, je třeba ji pravidelně aktualizovat. To se nám daří a vždy dařilo díky spolupráci s geodetickou firmou, která nejenže provádí podrobná geodetická zaměření, ale zároveň nám data ukládá do naší ostré databáze, včetně atributů, aniž by byla přerušena práce ostatních editorů. Díky tomu máme data udržována na jednom centrálním místě a z něj jsou dále publikována a exportována do různých formátů, jako je formát CAD pro projektanty, objektová či plošná reprezentace pro zaměstnance magistrátu, analytiky a rastrová podoba jakožto podkladová mapa pro webová řešení GIS. Na pracoviště GIS přichází od uživatelů spousta různých nápadů a požadavků na konkrétní evidence spravovaného majetku města Přerova, což pro nás jako GIS oddělení je otázkou jen rozšíření naší digitální technické mapy o požadované atributy, případně přílohy a navázané dokumenty. Novým pohledem na data vznikne pasport, který je automaticky aktualizován při pravidelné údržbě digitální technické mapy města. Vytvoření a odladění takového pasportu je velmi rychlé a uživatel může ve velmi krátké době tento pasport používat jak v terénu, tak i v kanceláři. Pasport se kromě evidence majetku může stát dobrým komunikačním prostředkem mezi odbory a dokonce i mezi organizacemi. Příkladem takového pasportu je evidence dřevin, kde odbor majetku navrhuje kácení a spolupracuje s odborem životního prostředí, které kácení povoluje, a zároveň servisní organizací, která tohle kácení fyzicky provádí. Komplexní softwarové řešení od firmy ESRI, naše digitální technická mapa, zkušenosti a znalosti pracovníků GIS nám umožňují velmi rychle pro uživatele vytvářet jednoduchá řešení bez dodavatelských lhůt. A díky tomu při veřejných zakázkách poptáváme jen odborné znalosti dodavatelů, nikoliv další GIS. Přidanou hodnotou je, že nám dodavatel plní data přímo do naší centrální databáze, což nám umožňuje plnou integritu dat a kontrolu průběžného plnění zakázky. Současná podoba GIS je výsledkem dlouholeté, tvrdé a systematické práce, kterou kolegové každodenně odvádějí, aby systém posunuli alespoň o krůček dál. Velké poděkování patří nejenom jim, ale i politickému vedení města, které význam GISu pro Přerov velmi dobře chápe a při jeho rozvoji nám poskytuje maximální možnou podporu. Oddělení GIS na magistrátě bereme jako důležitý zdroj informací. Pracujeme s ním každý den a neumíme si bez něj práci již představit. Já věřím, že tento příspěvek vás přesvědčil o tom, že naše rozhodnutí v letošním roce předat ocenění za naši firmu za komplexní nasazení platformy GIS napříč organizací
půjde právě na, do města Přerov. Já bych teď chtěl pozdravit kolegy v Přerově. Zdravím vás z Prahy. Dobrý den, zdravíme z Přerova. Prozradíme účastníkům, že vám nemohu cenu předat osobně, což mě samozřejmě mrzí a že jsme vám ji poslali dopředu. Doufám, že jste ji dostali, že ji tam máte, takže úplně výborný. Takže vám samozřejmě gratuluju a děkuji vám za vaši velice krásnou práci a i za to krásně připravené video. Možná bych měl jeden dotaz, ono to v tom příspěvku už trošku zaznělo, ale přesto, jste menší město, nejste zase tak malé město, ale jste menší město. Jak se vám to všechno daří? Jak to děláte? No, daří se nám to díky vaší skvělé podpoře, za což strašně děkujeme. A samozřejmě i díky vynikající práci mých kolegů, Tomáši Saňkovi a Antonínu Krejčířovi, který sedí vedle mě, za to, že prostě jsou nadšení pro tu práci a ten GIS vypadá tak, jak vypadá. Myslíte si, že je něco podobného možné i v jiných městech? Určitě, určitě je to možné, ale samozřejmě je to o tom, aby lidé se pro tu práci nadchli. Takže je to o lidech. Je to o lidech. Tak moc vám za to děkuju, protože si myslím, že ten váš příspěvek a to vaše povídání je inspirující i pro další uživatele, pro další města, že ArcGIS a takový geografický informační systém není omezen jenom na ta velká města, že to je v podstatě může takhle udělat téměř každý, kdo má takové lidi v týmu, jako jste vy. Takže já vám pogratuluju ještě jednou, poděkuju za vaši práci a přeju vám do Přerova hezký zbytek dne. Děkujeme. Děkujeme. Už v úvodu jsem říkal, že naše země je nemocná. Koronavir převrátil zemi z hůru nohama. Ale koronavirová epidemie není jediný problém, který lidstvo musí řešit. To, co nám ale koronavir připomněl, je fakt, jak je dnešní svět propojený, že čelíme globální výzvám všichni dohromady. Jestliže se něco děje v Jižní Americe a máme pocit, že se nás to netýká, tak to dneska už není pravda. Nejsou to jenom epidemie, je to ztráta biodiverzity, je to masivní migrace, je to masivní urbanizace, jsou to různé smogové situace, je to problém s dostatkem pitné vody, je to klimatická změna, odlesňování, kůrovcová kalamita. Jsou to ekonomická nestabilita, politická nestabilita, sociální problémy. Různé přírodní katastrofy, jednou sucho, po druhé povodně. To všechno jsou problémy, které musíme společně řešit. A abychom tyto problémy dokázali řešit, tak potřebujeme více vědeckého přístupu. Potřebujeme politiky, kteří budou naslouchat vědcům. Potřebujeme v mnohem větším měřítku využít geografii. Geografie je věda o našem světě. Právě geografie umožňuje zkoumat problémy v širších souvislostech. Na základě územních vztahů dává dohromady různé další vědecké obory a můžu se na svět dívat na konkrétní místo z různých hledisek. To propojení, tu integraci mi dělá právě geografie. A co je geografický informační systém? Geografický informační systém je propojení technologie a geografie. Je to vlastně nástroj pro praktickou aplikaci geografie. Dokáže vidět problém komplexně. Dokáže vytvořit model konkrétního území. Měříme na povrchu, měříme pod povrchem, měříme nad povrchem. Vytváříme z toho nějaký datový model a dokážeme v tomto modelu potom hledat vazby, které na první pohled nejsou vidět. To znamená, že na stejné území se můžu dívat z pohledu ekologa, mohu se takhle dívat z pohledu zemědělce, hydrologa a dalších oborů.
Geografický informační systém dokáže tento model velice efektivním způsobem vizualizovat a vlastně dávat podklady lidem, kteří potom rozhodují. To, co je důležité, je nejenom ty podklady potom využít, ale také v jejich smyslu konat. Do geografických informačních systémů vstupují nové technologie, o kterých tady již dnes hovořil pan profesor Mařík. Je to umělá inteligence, strojové učení, rozšířená realita. To všechno jsou technologie, které budou v tom budoucím světě potřeba. Lidstvo se postupně stěhuje do měst. Pan profesor Mařík už tady hovořil o chytrých městech. Jak nám přibývá urbanizace, jak se stěhuje, jak ta města neustále rostou, tak samozřejmě narůstají i problémy. A obyvatelé měst mají oprávněné požadavky na to, aby se jejich život ve městě zlepšil. Takže chytré město, jak já si ho představuji, to není jenom o tom, že ono, o něm hovoříme, že něco ví o nás jako o obyvatelích. Chytré město je takové město, které má tisíce, desetitisíce, statisíce různých čidel, různých měřidel, různých aktivních prvků, protože takovéto město je potřeba řídit, je potřeba snižovat energetickou náročnost, je potřeba řešit dopravní problémy, je potřeba řešit svoz odpadu a další všechny tyto problémy. A ta čidla, ty řídící prvky jsou v nějakém území, konkrétním terénu, mají konkrétní souřadnici a ten geografický informační systém musí tato data umět zpracovat a to v reálném čase. K tomu modelování, tak jak o něm už hovořil i pan profesor Mařík, k tomu slouží například ta digitální dvojčata, což je digitální replika reálných systémů. A jejich hlavní výhodou oproti klasickému statickému pasportu nebo oproti klasickému CAD modelu je to, že digitální dvojče dokáže zpracovávat informace v reálném čase o stavu daného prvku, daného modelu a dokáže vlastně poskytnout informace pro řízení takového modelu či fyzického světa. Součástí toho samozřejmě je dnes poměrně populární BIM, neboli Building Information Modeling, nebo jak přesně se ta zkratka jmenuje. ESRI spojila své síly s firmou Autodesk a společně vytváří nástroje pro tzv. Building Smart Infrastructure. ArcGIS se také začíná využívat uvnitř budov, uvnitř objektů. K tomu slouží nástroj, který se jmenuje ArcGIS Indoors. To, co je možná zajímavé, je, že v průběhu začátku té covidové pandemie, tak ESRI využila tento nástroj ve svém kampusu, aby specifikovala, rozložila pracovní místa tak, aby nedocházelo k sociálním kontaktům. Velké změny, a bude o tom řeč zítra, nás čekají energetiku. Na to samozřejmě musí reagovat i ESRI, která vytvořila nový model, takzvané utilitní síť, která by měla dokázat modelovat energetikám budoucí stav. Uvědomme si, že ta klasická energetika, to znamená výroba elektřiny v elektrárnách a pak distribuce až k tomu konzumentovi, se mění. Máme fotovoltaické elektrárny na našich střechách, narůstají elektrická auta. To všechno je v nějakém prostoru a samozřejmě to bude znamenat změnu v řízení energetiky. Také se očekává do této oblasti obrovské investice a pokud jste z oblasti utility, tak bych si dovolil vám doporučit zítřejší přednášku v utilitní sekci, kdy promluví z ESRI pan Jeff Rushit.
Mluvili jsme o technologiích, ale měli bychom také hovořit o geodatech. Geodata se významným způsobem zpřístupňují uživatelům díky internetu samozřejmě. ESRI zpřístupnila před nějakou dobou, zavedla takzvaný ArcGIS Living Atlas of the World, kde jsou data jak od ESRI, tak hlavně od uživatelů z České republiky. Jsou tam například data z Agentury ochrany přírody, nebo jsou tam data z České geologické služby, najdete tam bonitně půdní ekologické jednotky, najdete tam také družicová data z Landsatu či ze Sentinelu, což je družice evropská pro evropský program Copernicus. Samozřejmě geodata jsou jako otevřená data dnes přístupná i lokálně, to znamená v České republice. Opět můžeme jmenovat i některá města, Prahu, Brno a další. Občas se nás, nebo ne občas, to jsem se řekl špatně, často se nás ptáte na ArcCHR, což je datová sada, která vznikla někdy v roce 1994. My připravujeme její, řekněme, novou verzi, nebo která bude obsahovat nové aktuální údaje administrativního členění České republiky s využitím RUJANu a potom i některých dat ze Českého statistického úřadu. Geodata považuji za zásadní, proto se jim budeme věnovat i jak v technologickém bloku, tak také bude specializovaný workshop, který bude tuším 24. listopadu. Zásadní samozřejmě pro uživatele v České republice jsou data, které poskytuje zeměměřský úřad. Velmi dobrou zprávou pro všechny naše uživatele je to, že zeměměřský úřad začal poskytovat svá geodata prostřednictvím ArcGIS jako službu. A myslím si, že nejlépe vám o tom něco řekne pan Němeček v dnešní odpolední sekci Veřejná zpráva a také vám tu problematiku přiblíží následující video. Zeměměřický úřad je organizace, která zajišťuje geodetické, geografické a kartografické informace pro státní správu a odbornou veřejnost. Mezi jeho nejvyužívanější produkty patří ortofoto, základní báze geografických dat a státní mapové dílo, které jsou pro uživatele dostupné formou webových služeb a aplikací. Zeměměřický úřad je státní organizací a jak ze samotného názvu vyplývá, zabývá se přípravou a zpracováním geodetických, geografických a kartografických informací a tvorbou kartografických produktů, které jsou pak následně používány, dá se říct, ve všech orgánech státní správy. Mezi produkty, které jsou u nás nejvíce používané, patří samozřejmě geodetické základy, současně s ČEPOSem, které jsou používány vlastně při veškerém vyměřování na území České republiky. Z těch geografických produktů jsou nejvíce využívány samozřejmě ortofotografické zobrazení České republiky, které je velmi známé, a pak základní báze geografických dat České republiky, takzvaný ZABAGET, no a samozřejmě i státní mapová díla, které vydáváme v webových službách v digitální verzi. Zeměměřický úřad také spolupracuje a pracuje v oblasti, a je velmi aktivní v oblasti mezinárodní spolupráce. Spolupracujeme se všemi zeměměřickými službami okolních států. Usilujeme o to, aby jsme dosáhli harmonizace našich produktů, ať již geodetických, geografických nebo kartografických, aby jsme dosáhli harmonizace na státní hranici. A v rámci spolupráce s asociací Eurogeographics pak vytváříme panevropské produkty, které slouží ve prospěch orgánů organizací Evropské unie, respektive Evropské komise. Pro účely GIS je asi nejzajímavější ZABAGET, čili vlastně vektorový model území, který má svou polohopisnou a výškopisnou část. ZABAGET vede úřad už od roku 1994 a aktualizuje jak z vlastních zdrojů, tedy převážně z leteckých snímků a terénním šetřením, tak také využíváme data centrálních orgánů státní správy, která se snažíme verifikovat a co nejlépe polohově umístit.
Polohové přesnosti databáze věnujeme v posledních letech zvýšenou pozornost. Dokončili jsme zpřesnění komunikací a vodních toků a nadále pracujeme na zpřesňování stavebních objektů, pro které využíváme hodně data katastru a RUJAN. V příštím období se chceme soustředit na doplnění výškových dat k vybraným typům objektů za baget, proto jsme rozšířili fotogrametrii a uvažujeme o doplnění senzorů. Data za baget jsou hlavním podkladem pro tvorbu státního mapového díla a vzhledem k přesnosti jsou použitelná i pro nově vznikající mapu měřítku 1:5000. Data za baget jsou určena pro využití v informačních systémech veřejné správy i samosprávy i pro širokou veřejnost. Předpokládáme, že po implementaci směrnice o znovu využití veřejných dat Evropské unie budou tato data poskytována v režimu otevřených dat. Připravené datové sady, jako například za baget, ortofoto nebo základní mapy, zpřístupňujeme pomocí našich prohlížecích služeb. Tyto prohlížecí služby jsou dostupné v našich aplikacích. Od poloviny roku 2020 jsou k dispozici nové responzivní aplikace Geoprohlížeč, Archiv a analýzy výškopisu. Tyto nové aplikace tematicky združují všechny naše původní aplikace. Společným znakem těchto nových aplikací je jednotné uživatelské prostředí a stejná technologie. Nabízí to však mnohem víc. Snahou bylo, aby uživatelé, kteří se orientují v jedné aplikaci, například Geoprohlížeči, neměli problém orientovat se v našich dalších aplikacích. Zároveň bylo důležité, aby tyto aplikace byly použitelné na dotykových zařízeních, zejména na těch mobilních. Aplikace Archiv, která nově združuje archivní mapy a archiv leteckých měřických snímků, bude dále nabízet nové datové sady, na čemž usilovně spolupracujeme s kolegy z Ústředního archivu zeměměřictví a katastru a také s kolegy z odboru v Pardubicích. Příprava nových datových sad však znamená mnoho práce jak v archivu, tak v našem oddělení, než budou moci být dostupné v aplikacích pro uživatele. Nad výškopisnými daty, které spravuje zeměměřický úřad, lze provádět různé analýzy. Tyto analýzy jsou dostupné na našem serveru pomocí volně dostupných geoprocessingových služeb. Pro uživatele je připravena aplikace analýzy výškopisu, kde může analýzy provádět úplně každý. Výsledky je možné také prohlížet ve 3D prostředí. Budeme rádi, když si naše nové aplikace vyzkoušíte. Průběžně pracujeme s ohlasy uživatelů a snažíme se doplnit nové žádané funkce a také opravit nahlášené chyby. Tyto aplikace děláme především pro vás. Proto budeme rádi, když si aplikace vyzkoušíte a napíšete nám vaše názory a podněty. Zeměměřický úřad připravuje celou řadu inovativních projektů. Usilujeme o to, aby naše produkty, služby byly samozřejmě co nejkvalitnější. A my sami o sobě tomu můžeme přinést hodně, ale pokud nám budou naši uživatelé pomáhat tím, že nám budou dávat připomínky, dokonce i kritické, tak určitě nám pomůžou ty produkty dál a dál zlepšovat a zkvalitňovat. Myslím si, že všechny příspěvky dnešního dopoledne mají jedno společné. A to je nezbytnost odborníků na geografické informační systémy. Rozvíjí se postupně umělá inteligence, strojové učení. Do internetu připojujeme další a další zařízení. Vytváříme modely typu digitální dvojčata. Informační a komunikační technologie se rozvíjejí neuvěřitelným tempem. A už tady říkal pan profesor Mařík. Člověk je stále ten, který tu techniku ovládá. Nebude to nikdy naopak. Takže potřebujeme lidi, kteří jsou vzdělaní, kteří vědí, jak takové technologie mohou využít, kteří jsou ochotni svůj um také sdílet s ostatními. Úloha profesionálů nebo odborníků na ArcGIS je samozřejmě různá. Někdo technologie implementuje, někdo v ní dělá analýzu, někdo pořizuje geografická data, ale každá tato práce je velice potřebná. A vrátím se opět k tomu koronaviru na začátku. Ta epidemie ukázala právě nezbytnost odborníků na geografické informační systémy. Pro výchovu nových odborníků jsou samozřejmě nenahraditelné vysoké školy, univerzity, se kterými hodně spolupracujeme. Většina veřejných
vysokých škol, ne-li všechny, má takzvanou Education Institution Agreement, což je neomezená licence ArcGIS, včetně práva využít tyto licence při správě kampusu. ESRI připravila nový program, zatím je k dispozici ve Spojených státech amerických, ale připravuje ho i pro Evropu, a to je, že bude zdarma nový vzdělávací systém pro studenty a vzdělávací pracovníky. V rámci tohoto programu budou mít studenti a všichni účastníci zdarma na jeden rok licenci ESRI. ESRI nezapomíná ani na střední a základní školy, kdy po dohodě s Evropskou komisí jsou určité licence ArcGISu zdarma i pro střední a základní školy. Pan profesor Mařík zde říkal, že nebude v budoucnosti centrální řízení tak důležité, ono nějaké bude. Ale důležité je distribuované řízení. A já si myslím, že ve zdravé společnosti je rozsáhlý neziskový sektor, který je velice důležitý a také nějakým způsobem mnohdy používá v České republice ArcGIS. Naším hlavním cílem jako společnosti je spokojený uživatel a rozvoj oboru geografických informačních systémů v České republice. Naše firma je zde pro naše uživatele. Považuji osobně za velice důležitou kvalitní technickou podporu, kterou nabízíme jako součást maintenance. Provádíme technologická školení. Rozšiřujeme kapacity našich konzultačních služeb. A to, co je také možná zásadní, je předávat vám kvalitní aktuální informace. Řešíme způsoby, jak vám tyto informace dát. Ta poslední novinka z naší dílny je potom spuštění našeho blogu. Další věc, kterou vás chci ubezpečit, že i byť v menší frekvenci, budeme i nadále vydávat náš tištěný časopis ArcRaví. Než ukončím tento dopolední blog, tak mi dovolte, abych poděkoval partnerovi naší konference, pracovníkům společnosti AV Media, kteří z naší firmy udělali studio, které by nám možná mohla závidět i Česká televize. Sám jsem tu firmu, když jsem sem přišel, nepoznal. Je úplně jiná. Je to skutečně virtuální studio. Samozřejmě bych chtěl poděkovat i mediálním partnerům, a kteří informují o této konferenci. A na závěr bych vás chtěl pozvat na další akce, které jsou spojeny s touto konferencí. Odpoledne to bude blok veřejné zprávy, který bude ukončen kulatým stolem. Zítra dopoledne potom to bude živě vysílaná technologická sekce. Odpoledne zpráva inženýrských sítí. A to, co pro vás právě zpřístupňuje, je online přehlídka map a aplikací a přednášky uživatelů a partnerů, kterých je, jestli se nepletu, něco kolem 15. Tak, normálně bych vás pozval na oběd, ale to dneska není díky koronaviru možné, takže vám ale přesto popřeju dobrou chuť, protože věřím, že jste si něco dobrého připravili, a budu se těšit, že se zúčastníte i dalších akcí v rámci této konference. Takže dobrou chuť a na viděnou.